Moji milovaní, vítám vás u dnešní ranní procházky vesmíru. Děkuji vám za všechny náměty, které mě píšete. Je vidět, že vás zajímají různorodé záležitosti a pro dnešek jsem si vybrala téma, které se tam poměrně objevovalo velmi často, a to je téma kojení. Kojení. Maminka, dítě. Posvátný okamžik výživy informací tady to pro tento svět. Ptáte se, jestli kojit, nekojit, kdy kojit, jak často kojit, jestli kojit z láhve nebo přes, já nevím, dudlík, jak možností raději ostříkávat nebo raději přikládat k prsu a tak dál. V dnešní době se děti hodně drží vlastně u těla maminky, většinou v takových látkových, jako kdyby v té látce takhle zabalené, anebo hodně se drží u té maminky. Je to teďka takový trend a je to přineseno vlastně taky z nějakých přírodních národů, ne přirozených národů, ale přírodních národů. Protože dítě by se mělo pohybovat u mámy je určitě dobrá záležitost, ale taky samozřejmě si musí zvykat i na okolní svět a naučit se s ním žít. Aby dítě mohlo žít okolní svět a nesledovat pořád mámu, jestli tam ta máma je anebo není, tak takový přístup už se vlastně učí v prostoru toho kojení té maminky. Před kojením se maminka usadí, uklidní svoje myšlenky a uvědomí si, že v době kojení předává dítěti informace o tomto světě. Buď to vědomě, anebo nevědomě, je to úplně jedno. A při tom předávání, když vám někdo říká důležité informace, hluboké informace, které vás budou transformovat celý život, tak při takové chvíli by měl být opravdu klid. Zažila jsem kolem sebe spoustu maminek, které za pochodu, když dávali dohromady třeba nákup nebo cokoliv jiného, tak vlastně nechali dítě přitisknout se k prsu a jak byly vystresované a to dítě začalo plakat, tak si ho dali vlastně k tomu prsu a dali mu vlastně najíst, čili dali mu vlastně zajíst tady k tuhletu emoci. Je potřeba si uvědomit, že pokud dítě chceme kojit, tak bychom si vždycky k tomu měli přijmout nějaké klidné místo, uklidnit sami sebe a vlastně to děťátko připustit ke svému prsu, to znamená ke svému zdroji. Je to pro člověka zdroj, je stvořitel, a pro miminko je zdroj vlastně to prso. Je to pomocí proudu mléka se tam vlastně linou informace. A jestliže maminka v ten okamžik je roztěkaná nebo nervózní, nebo je třeba vzteklá, protože to dítě je taky už takové neklidné a vzteklé a chtělo by věci jinak, tak určitě v tento okamžik není dobré dávat vlastně toto děťátko k prsu. Proč? Protože v tento okamžik my v dítěti vytváříme do budoucna silný pocit závislosti na čemkoliv. Ať už je to alkohol, ať už je to kouření, či ať už je to jídlo, ať už je to sex, nebo cokoliv jiného. Protože i to malé dítě by mělo pomalinku procházet momentem, že
chvilinku počká. To znamená, že to dítě se už samo o sobě učí ovládat samo sebe, učí se ovládat ty svoje emoce. Samozřejmě, pokud třeba ten porod byl nějaký náročný, tak první měsíc nebo dva ta žena stejně úplně moc nechodí s tím miminkem nějak zvlášť mezi lidi, trošičku ho ochrání, takže tam může teoreticky ho přivinout k sobě a dát mu možnost toho nacucnutí mléčka skoro kdykoliv. Ale jak už je to dítě starší, v těch 3-4 měsících, tak už by se mělo opravdu učit, že vlastně přijímá to mléčko rituálně. Ten rituál pomáhá vlastně dítěti se uklidnit a naleznout svoji obrovskou sílu a naleznout svůj klid pro to, aby dostalo vlastně informace od té maminky. Víte, ono když děláte dítěti třeba lahvičku s tím umělým mlékem, tak musíte jít domů a dát tomu dítěti najíst, protože to musíte nějak způsobem ohřát a tak dál. Takže taky potom vlastně dáváte tomu děťátku to jídlo v nějakém klidnějším prostředí. A to samé můžou dělat vlastně kojící ženy. Ty mají jednu obrovskou výhodu a to tu, že mají vlastně pořád navařeno a pořád ohřáto. Ale je potřeba si uvědomit, že když tady je kmání ten biologický ohřívač, tak by to pořád mělo splňovat vlastně ty podmínky toho růstu, toho malinkého tvorečka a ne, aby to spadlo do nějakého úpadku toho malinkého tvorečka, kdy já už od nějakého půl roku ho vlastně učím na závislosti, učím ho na to, že vlastně situace, která je, tak se okamžitě řeší a potom vlastně sledujete děti, které mají třeba 7-8 roků a vlastně se jim neposouval pomalinku ten čas toho, kdy se to pro ně jako kdyby děje. A to jsou děti, které vlastně už tady v tenhle ten moment vůbec neumí zvládat svoje emoce. Křičí, kopou do věcí, jsou vzteklé nebo zbijou kamaráda a tak dál. Takže já bych z vás chtěla všechny poprosit, abyste si uvědomili tyto, co vám tady sděluju. Někdy večer, když budete v hloubce svého bytí, abyste si uvědomili, že předávání informací dítěti skrze sebe je úplně stejné, jako když si berete informace od našeho zdroje, od našeho stvořitele, od našeho otce. Uvědomte si, že také to není v nějakém bláznivém supermarketu, kde do vás šťouchají košíkem a kde potřebujete třeba rychle odbavit tady tyhle ty věci, tak tam prostě nestojíte a nepřijímáte tam ty nejvyšší informace, které v ten moment jste schopni zachytit. Víte, když vlastně svému dítěti kdykoliv nastavíte tady k tohleto, ten přísun toho mléčka, tak tím mu vlastně znemožníte počkat si na správný okamžik a pracovat sám se sebou. Uvědomit si, že nějaké informace nechodí úplně hned a je to stejné jako s myšlenkama stvořitele nebo s impulzama stvořitele, protože stvořitel neposílá myšlenky, ale posílá takové výživné impulzy, které vlastně projdou naším tělem a krásně nás vyživí. A
Maminka by si měla uvědomit, že je zástupce celého vesmíru, celého božstva pro to miminko. Samozřejmě já tady vůbec nepopírám to, že tatínek má úplně stejnou roli, ale tím, že se věnuju prostoru kojení, tak se musím věnovat prostoru vztahu dítěte a maminky. Takže maminka v tento okamžik může předávat veškeré informace dítěti v klidu, tak jako když my přijímáme od stvořitele božský impuls, tak to přijímáme také v klidu. A v tom klidném prostoru to děťátko tyto informace přijme a bude si čím dál tím víc hlouběji uvědomovat, kdo je, proč je tady, a k čemu je celá tady tahle ta realita. Vytvořená a k čemu je to vůbec dobré. Slyším, že už přichází dotazy typu, ale já jsem ještě nevědomá maminka, takže nevím, co mám předávat dítěti. Tak v takový okamžik bohatě jenom stačí, když v tom procesu kojení, v období, kdy kojíte, mu předáte jenom ten vnitřní klid. Zkuste se na nic nemyslet a jediné, co vám prochází tady v tento okamžik, tak je to, že si uvědomujete, že jste život sám, že jste pravda, která chodí po světě a tvoří tady tento život. A že veškeré informace nám přichází v pravý okamžik a to bohatě stačí. Když tohle předáte vašemu děťátku, tak to bohatě stačí. Tím ho ohromně, ohromně obohacujete. Čili co to znamená vlastně pravý smysl tohoto slova? Je to obohacení, to znamená, to je o toho Boha něco navíc, to znamená o toho stvořitele, o ten klid, o ten proces, o to pravdivé žití. A řeknu vám, že tohle to bohatě stačí. Kdybychom my, maminky, jenom tohle to projevili, tak to bohatě stačí. Bohatě. Mám vás ráda a těším se na vás zase příště.